Čtyřkolová chodítka, často označovaná také jako rolátory, patří mezi nejoblíbenější typy chodítek. A není divu. Nabízí totiž skvělou stabilitu, pohodlí a zároveň vysoký komfort při běžném pohybu doma i venku. Většina modelů je vybavena sedátkem, zádovou opěrkou, taškou nebo košíkem a samozřejmě také brzdami s aretací. Takže když si potřebujete odpočinout, jednoduše zabrzdíte a máte vlastní lavičku pořád sebou, což je upřímně řečeno super vynález. Velkou výhodou je široký výběr modelů, od lehkých, cestovních až po robustnější varianty s vyšší nosností. Nevýhodou může být u některých typů vyšší hmotnost anebo horší manipulace při překonávání obrubníků a překážek. Pokud ale hledáte univerzální, pohodlné a bezpečné chodítko pro každodenní používání, čtyřkolový rolátor bývá nejčastější a nejpraktičtější volbou. Jsme Rychlé berle a jsme tu pro vás.